jsem ještě jenom krátkou. Na začátku, když jsme na začátku vypůjdu vlastně já jsem vytvořil svoje skutečně lidi silnice od Ludvíka. Můžu jiné ve smyslu prověřit, jestli se dá sundat to značka a to je jedna věc. Druhá věc je, jestli by vyšlo nějakým způsobem, tak jak jsme se tady řešili reformální synodnou stranice, tam, že tam třeba v tom budou houkat nebo tam budou věřit jenom za nějaký závěrný důvod a tak podobně. Jak to bylo složitá? Tak, ta situace je následující. V okamžiku, kdy jsme vybudovali lidské hřiště, oranžové hřiště tedy, tak se tam osadilo nějaké dopravní značení z pochopitelných důvodů bezpečnosti těch maminek a dětí. Pak teda došlo k přesunu policie. Policie si vymínila pro potřeby zásahu, ale já nejsem schopen jako laik tedy posoudit, co je to. Nejsem schopen tu kvalitu toho slibu posoudit, ano? Řekněte rovno. Ne, když je to pro potřeby zásahu, tak já jsem si dělal ten pozdě. No. Tak jsem jela Chýnovskou ulicí dolů a vidím, že přede mnou jede auto policie a říká jsem si, aha, zatáčej ke kamínčku, asi tam zastaví, budou tam chytat. Tak ne. Projeli si. Ano. Oni to mají říkají si do jiná téma. A já vám teď řeknu, jaká je stav té legislativy. Počkejte, slovo domluvit policajtům je komplikované. Protože policajti si vytvořili, jak si, oni si to nechali schválit, abych to řekl správně. Já teda pokud se domnívám, tak jsme tam i na tu dopravní značení protestovalo paní Švarcová, proti tomu jsme nějaký hledali, jsme dokonce měli pana Syrovávka z dopravního inspektorátu a s ním jsme nějaké řešení našli. Pokud jim tak jsme žádali paní Senovou o změnu, ale v ten měsíc jsme to dostali. No, počkejte, vy jste mě to úplně přerušil, teď on to je chyba. Prostě nechtěl jsem to celý říkat na paní majitelku domu, protože se to týká nejenom majitelky domu, a týká se to bezpečnosti těch občanů. Takže my jsme skutečně si pozvali šéfa dopravky Syrovátka, který se po určitém tlaku teda jaksi nechal přesvědčit, protože vytvoří patřičné dopravní značení, které umožní v těch oprávněných případech policii vodě, jo, ale současně umožní majitelce paní Švarcové, aby mohla její dcera a případně další dodavatelská služba přijet k našímu domu. To se má vyřešit. Je to dneska u dopravky středočeské a mělo to být ještě diskutované s odborem dopravy v Černošicích, takže já v tom věku nemám informaci, kde jsou. My jsme prostě jednali dohromady a řekli jsme si, jak to bude. A dokonce jsme neprotestovali proti jejich návrhu. Ale v tuhle chvíli je to za tuhle nevím kde. Jiří, nevím, může učinit dotaz, samozřejmě.